je semafor, tady všichni jedou rovně. Samozřejmě nemají povolení, ale stejně se to vyplatí, takže to zaliskají až po Tesco. Taky denodenně. Na co ty devle čekáš? Jsi na hlavní. Kde na tom je holka? To neznamená... No neděkuji, já za to nemůžu, že máš přednost, mě to taky nebaví tady stát. Každopádně nemyslím si, že bych se třeba nemohla dovolit jakoby výjít bez podprsenky, nejsem nějak